Ahoj Lucko, ahoj ženy. Jdu natáčet ohlédnutí za tím, co mi alchymie ženského podnikání přinesla a čím pro mě byla. V alchymii ženského podnikání jsem letos, to znamená v roce 2023, byla už podruhý. Loni v roce 2022 jsem tam byla poprvé. A obzvlášť ten první ročník pro mě AŽP pro mě byl opravdu velice přelomový krok v mém životě. Vstoupila jsem tam téměř bez rozmyslu. Vlastně jsem ani nevěděla tak úplně proč. Zkrátka si mě to zavolalo a já jsem na svoji intuici dala, poslechla jsem ji. A je to moc dobře, protože loňská moje první alchymie ženského podnikání pro mě byl obrovský životní zlom. Měla jsem za sebou skoro 25 let zkušeností v offlineu, zkušeností s klienty, s poruchami autistického spektra. A právě díky loňské AŽP jsem tyhle svoje zkušenosti dokázala přenést do online podnikání, kterým jsem ještě předtím byla absolutně nepolíbená. A právě díky alchymii ženského podnikání jsem se naučila pohybovat se v online světě, ve kterém jsem se do té doby skoro nepohybovala. Naučila jsem se strategie prodejní, naučila jsem se, jak dělat kampaň, jak prodat svůj produkt, jak udělat kurz a posunula jsem si taky hodně svůj finanční mindset, posunula jsem si hodně svoji schopnost se prezentovat na sítích, což pro mě vůbec nebylo do té doby běžný. Takže opravdu velké množství životních zlomů a kroků jsem loni udělala. Dokázala jsem vytvořit online kurz, dokázala jsem projít celou kampaní a online kurz taky prodat. A už loňská první kampaň byla nádherná a tu letní loňskou kampaň jsem si ještě zopakovala v kruhu podnikatelek, který byl taky výborný, protože tam si všechno dosedlo, tam všechno zaklaplo. A ta druhá kampaň byla už daleko víc v pohodě, byla mnohem i ziskovější, byla už skoro fenomenální. Potom jsem vytvořila na jaře, v zimě, ještě nový další kurz, který jsem taky velice úspěšně prodala. A rozhodla jsem se pokračovat ještě v další alchymii ženského podnikání, to znamená v té letošní. Letos už jsem v té AŽP nebyla zdaleka tak aktivní a zdaleka tak činná a zdaleka tak vidět jako loni. A jenom jsem vlastně opakovala svoji kampaň, jenom jsem recyklovala. Protože přece jenom naše záměry mají velikou sílu. A můj největší záměr na letošní léto bylo odpočinek, dočerpání se, protože loni jsem opravdu hodně pracovala. Takže letos jsem hlavně dočerpávala, odpočívala a kampaň jsem si střihla, řekla bych tak, spíš levou rukou, tak jako to šlo docela mimo mě. Ale přesto jsem byla ráda, že ženy a veškerý dění můžu sledovat, protože ta komunita, která v alchymii ženského podnikání každoročně je, je naprosto úžasná a inspirativní, i když člověk není sám tolik aktivní v té komunitě, tak přece jenom ho to strhává a nese sebou. A to je velikánský vklad a velikánský plus alchymie ženského podnikání. Takže jsem moc ráda, že jsem do toho šla i po druhý, i když poprvé mi to dalo wow, úplně životní zvrat. Po druhý už to bylo spíš takový lehárko, což bylo ale o mým přístupu. Ale i tak jsem ráda, že jsem pokračovala i po druhý. Na závěr bych chtěla moc a moc poděkovat všem. Chtěla bych poděkovat v první řadě Lucce za Luci, za tvoji úžasnou, inspirativní,
naprosto skvělou energii v AŽP i mimo ní a těším se na pokračování. Uvidíme kde. Chtěla bych taky poděkovat týmu za úžasný kus práce, který jste všichni odvedli, a chtěla bych poděkovat i ostatním ženám v AŽP za jejich inspiraci, za jejich nasazení a všem nám dohromady za tu nádhernou vlnu, která v AŽP jela, za to množství inspirace, který tam sálalo denodenně. Tak jo, mějte se hezky, ahoj!